Firma Concit a.s. prováděla rozsáhlou rekonstrukci křižíkových pavilonů v prostorách pražského výstaviště. Křižíkovy pavilony byly postaveny začátkem 90. let u příležitosti Československé výstavy, která se konala od 15. května do 28. října 1991 a navazovala tak na jubilejní zemskou výstavu konanou v roce 1891. Firma Concit a.s. se velmi dobře zhostila rekonstrukce pavilonu D a letos v září dokončí rekonstrukci pavilonu E. My se dnes podíváme na již zrekonstruované pavilony B a C. Oba pavilony byly v nevyhovujícím stavu a měly nehospodárný, energeticky náročný provoz, dokonce se uvažovalo o demolici. Pavilony nesou lehký obvodový plášť, splňující požadavky prostupu tepla dle dnešních norem. Bylo provedeno kompletní, téměř 100% vnitřní zastínění všech fasád pomocí elektrických dálkově ovládaných rolet. Rekonstrukce se týkala kompletního vybourání a odstrojení veškeré technologie. Vlastně se dá říci, že zůstala jen ocelová konstrukce se střechou a střední část podlahy. Byly provedeny veškeré elektrorozvody, rozvody ústředního topení a kompletní vzduchotechniky plus nové strojovny. Ty jsou osazeny jednotkami, které mohou také ochlazovat hlavní prostor. Samozřejmostí byla také výstavba nového sociálního zařízení, které splňuje veškeré náročné požadavky dnešní doby. Jsou v takzvaném provedení antivandal. Vybavení je vyrobeno z kartáčovaného nerezu, stěny a podlahy jsou opatřeny polyuretanovými stěrkami a nátěry. To vše v souladu s harmonizovanými požadavky bezpečnostních a požárních norem. Rekonstrukce od firmy Concit a.s. vdechla křižíkovým pavilonům nový život do dalších 100 let. Haly se proměnily na multifunkční prostory, přizpůsobené dnešním požadavkům a potřebám nájemců.